Střípky pěstounství. Podcast o pestrosti tématu pěstounství, a to z pohledu dětí, pěstounů, odborníků z praxe a i těch, kteří pěstounskou péčí už prošli. Jste, milí posluchači, u úplně nového podcastu. To znamená u historické chvíle. Ten podcast se jmenuje Střípky pěstounství, což jsme koneckonců slyšeli už ve znělce. A úplně prvním hostem nemůže být nikdo jiný než vedoucí služby Adité, které vlastně tahle série podcastů patří. Tak vítám Jiřinu Ulmanovou, dobrý den. Dobrý den. Vám to sluší ten mikrofon. Děkuju. Řekněte mi, jak jste se dostala ke službě Adité. Ona slaví 10 let existence. A vy jste u toho úplně od prvního dne. Já jsem byla v Diakonii Západ, když poskytovala služby rodinám, jako klasickým rodinám. A v roce 2012 se začala formovat novela zákona o sociálně právní ochraně dětí a tím vznikaly nové služby a to bylo doprovázení pěstounů, což byla historicky také vlastně důležitá chvíle, protože do té doby pěstouni dostávali nějaký malý finanční příspěvek, ale takovéto zajištění služeb a poradenství nebylo nějak dobře jakoby uchopeno. A ten zákon vlastně nabízel možnost těm pěstounům, aby dostali pravidelnou podporu, aby prostě měli nárok na odlehčení, na vzdělávání, na nějaké terapeutické služby. Takže v té době Diakonie byla oslovená krajským úřadem Plzeňského kraje, aby vlastně taky vstoupila do té služby doprovázení a nabídla nějakou kapacitu rodinám pěstounským pro to doprovázení. A tak vznikla Adité. Tak vzniklo vlastně Adité, no. A to bychom měli říct, co to znamená. No, je to jako ze dvou výrazů složené. Jedno je takové rodina a dítě a druhé je z řeckého adite, buďte přizváni, provázeni, takovým jako přeneseným významem to, co vlastně my děláme. Dobře, děkuji za to vysvětlení. To jsem doteď nevěděl a myslím si, že většina lidí, kteří poslouchají tenhle rozhovor, taky netušili. Vy jste tedy pod Diakonií Západ, vy sama jste vedoucí téhle služby a ta služba se jmenuje, že to je služba pro náhradní rodiny. Dovolte mi laickou otázku. Co to ta náhradní rodina je? Jak náhradní rodina vypadá? Jako vlastně ze zákona to není jenom pěstounská rodina, může to být i rodina, která poskytuje osvojitelskou péči, takzvanou adopci, případně svěřenectví, což je péče zase jiné osoby než rodiče. Takže je to rodina, která nabídne svoji možnost a kapacitu pečovat o dítě, které nemůže žít s vlastními rodiči. A ještě se dobře odlišuje od toho, že náhradní výchova může být jakákoliv, jak rodinná, tak i třeba v ústavní výchově, ale ty rodiny teda jsou ty v rodinném prostředí doma. Střípky pěstounství. Řeč bude hlavně o pěstounech v celém tom podcastu, v celé té sérii. Kdo to ten pěstoun vlastně je? Co to je za funkci, práci, poslání? Nevím. Poslání určitě ta myšlenka stát se pěstounem vzniká z takových lidských pohnutek pomoci dítěti, které nějakým způsobem je ohrožené, nemá vlastní rodinu. To je ta motivace, která často u pěstounů je a tam vzniká ta myšlenka, máme tady ještě místo, máme kapacitu, odrostly nám děti, ale ještě bychom někomu chtěli pomoci. To je taková ta motivace, která jim i potom pomůže, když ty věci nejsou vždycky lehké, když někdy s těmi dětmi to nedaří se úplně jednoduše, tak jim pomůže to myslet na ten smysl, proč začali. Někteří pěstouni začínají tím, že třeba mají jedno dítě svoje a už neplánují svoje vlastní jako biologické, tak třeba pomůžou dítěti. Ptáte se, kdo je pěstoun. Je to člověk obyčejný, který má spíš tyhle lidské pohnutky. Nemusí to být profesionál, mnohdy ani není, takže nemusí mít nějaké vzdělání sociální, pedagogické, psychologické. V rámci jeho přípravy tam nějaké takové minimum probíhá, aby se orientoval v těchto věcech, ale velká část, myslím si, nastává toho jeho rozvoje až potom, co to dítě přijme a vlastně učí se v té každodennosti s tím dítětem být a podpořit ho a rozumět tomu, že některé jeho projevy, pocity, chování vlastně plyne z jeho minulosti, z jeho zkušenosti se světem, který vždycky nebyl bezpečný. Posloucháte podcast Střípky pěstounství. Vysvětlujeme si základní pojmy. Možná bychom měli říct, jestli pěstoun může být i sám, anebo jestli je podmínkou, aby to byly vždycky páry. Není to podmínkou. Můžou žadatelé být sami, kteří žijí sami a normálně to v systému tak je a víme, že pěstounské rodiny takhle jako se formují.
Je asi nutno říct, že je to mnohem jednodušší, když jsou na to dva. Už jenom z hlediska nějaké kapacity poradit se, vyplakat se možná na rameni toho druhého, nebo se někdy pořádně vyspat a druhý zastoupí. Takže v tom je to jako jednodušší. A to je tady 10 let, řekli jsme to v úvodu. Změnila se nějak jaksi nálada ve společnosti směrem k pěstounským rodinám nebo k pěstounství jako takovému? Je třeba o něj větší, menší zájem? Jak to vidíte vy? Nálada se změnila určitě. My, když jsme začínali v tom roce 2012, 2013, tak v té době ten zákon ještě i byl vetován prezidentem Klausem a v médiích, a nejenom v médiích, běželo takové to, pěstouni to dělají pro peníze a přechodná pěstounská péče znamená, že ty děti budou, říkalo se, baťuškáři, kteří budou přecházet z jedné rodiny do druhé. Takže to byla složitá situace. A vlastně ty naše organizace se snažily obhajovat to téma a před těmi 10 lety ta situace nebyla jednoduchá. Taky protože ten systém se měnil a ty pěstouni začaly být třeba i finančně víc podporováni, tak to bylo trnem v ochu spoustě lidí. Spoustě lidí říká, jako má to být poslání a láska se nemá platit a tak dále, ale realita je taková, že mnohdy pěstouni musí přestat pracovat. To dítě třeba má zvýšené nároky na nějaké terapie a ty finance jsou tam naprosto na místě. Ale musím říct, že to je obrovský posun, jako po 10 letech. Myslím, že se objevuje mnohem více jako témat o pěstounství obecně v médiích, vzniklo spoustu právě webů, podcastů a seriálů, že jo, teď v poslední době v České televizi běžely, které ten obraz toho pěstounství je pozitivní. Tak to jsme jako za to hrozně rádi. A zároveň se mění zákon, znova se teď novelizuje zákon o sociálně právní ochraně dětí, který pořád směřuje k tomu, aby více dětí bylo v rodinách. A vlastně ono se i ty počty překlopily. V tom roce 2011-2012 bylo kolem 20 000 dětí v ústavech a kolem 10 000 v pěstounské péči. A dnes je to naopak. Dnes je 8 000 dětí v ústavech v celé republice, ale kolem 20 000 dětí je v náhradní rodinné péči. Takže ten obrat vlastně za 10 let je hodně rapidní. Střípky pěstounství. Spousta lidí má v hlavě otázku, zda se pěstounem stát či nikoli, protože to rozhodnutí je opravdu, dá se říct, životní. Možná to malinko rozmělníme otázkou, jestli člověk může být pěstounem na chvilku třeba jenom, nebo než kvůli na zkoušku, anebo je to skutečně osudové rozhodnutí, které mě potom provází ve zbytku života. Určitě to rozhodnutí je nějaká zkušenost, která ovlivní celý život, ale možnosti v systému jsou buď to krátkodobé, nebo říkáme přechodné pěstounství, které je v tom systému proto, aby děti, které aktuálně ztratily možnost, aby o ně pečovali rodiče, buď se narodili a maminka už po rodnici ví, že nebude pečovat, nebo jsou to děti teda přemístěné, odebrané z rodiny, tak je to taková ta akutní péče. Ten pěstoun pečuje maximálně 1 rok, musí být připraven na děti v celé škále věku od 0 do 18 let a je takový pohotovostní. A děti tam zůstávají v průměru půl roku, ale ze zákona je to maximálně 1 rok. Těmi dětmi prochází, teď se dělají nějaké nové průzkumy, úplně nově jsou k dispozici, že v zásadě do roka bylo nejvíc dětí, asi 70% dětí bylo jako do roka v té pěstounské péči na přechodnou dobu, za tu dobu, kdy jako je ten zákon, dejme tomu hodně aktivní, těch 10 let posledních. Je to rozhodnutí, kdy ten pěstoun přechodný hodně otvírá tu svoji rodinu i tomu systému, protože je mnohem víc kontaktu s úřady, víc ho i navštěvují ty zástupci orgánů sociálně právní ochrany dětí, třeba řeší hodně kontakty s rodičemi, případové konference. Takže to víc jako profesní. Zase možná je tam jednodušší to, že po každém dítěti může se rozhodnout, jestli bude pokračovat. Dlouhodobé pěstounství je na dlouhou dobu, vlastně když se nezmění situace dítěte, tak je do 18 let, ale zpravidla děti zůstávají v rodinách dál, akorát už je to zase v jiné formě. Tam už ten život spojený s tím dítětem dlouhodobě mnohdy znamená, že prostě si spojují ten život s ním dál a tak to je prostě v praxi v skoro 100% případů, bych řekla. I tam je člověk se může rozhodnout, že pěstounem nebude, ale už je to mnohem bolestivější, musí žádat soud o zrušení pěstounské péče většinou v momentě, kdy už s tím dítětem je nějak navázaný. Ale dějou se situace, kdy péče o to dítě v nějakém období jeho života není prostě únosná pro ty pěstouny, nebo se změní jejich rodinná situace. Jsou to taky jenom lidi a mají právo na to říct, tohle to prostě jako nemůžeme, nejde to, nemáme kapacitu, sílu. A někdy myslím si, že pěstouni dokonce volí, jestli pokračovat z důvodu ochrany jako zbytku rodiny. Těch případů není tolik, kdy děti odchází z pěstounské péče z důvodu, že rodina to nezvládá. Občas se to stane tak jako asi v jiných činnostech.
Posloucháte podcast Střípky pěstounství. Kardinální otázka. Teď se rozhodnu, že budu pěstounem. Teď zrovna, v tuhle chvíli, v tuhle minutu. Co mě čeká? Jsou to týdny, měsíce, roky nějakých byrokratických kroků, školení, nevím čeho všeho, než to všechno klapne. A druhá věc, která s tím souvisí, můžu si to děcko vybrat? Dobré otázky. Co se týká času, tak jsou to v řádu měsíců. Ten postup je takový, že ten žadatel kontaktuje orgán sociálně právní ochrany ve svém jakoby okrese, kde se poprvé potkává s úředníkem, který rozumí té problematice, udělá s ním šetření, udělá s ním rozhovory o motivaci, zjistí vlastně, z čeho on přichází, z jaké i rodinné situace, mapuje trošku jeho zdravotní stav, finanční situaci a pak se postupuje ta jeho žádost na krajský úřad, kde zase se setkává s psychologem a prochází skupinovou přípravou s dalšími žadateli o náhradní rodinnou péči. A tam záleží taky, kdy ta příprava je třeba, kdy jsou termíny během roku, kde tu přípravu krajský úřad organizuje. Myslím si, že v Plzeňském kraji je to v řádu třeba půl roku až 3/4 roku ten proces. A potom u přechodného pěstouna je to tak, že on ukončí proběhne nějaká psychologická vyšetření, posouzení a když všechno dobře dopadne, tak on je zařazen do evidence a v tu dobu už může mít přijaté dítě. U dlouhodobého pěstouna je zařazen do evidence, ale čeká se, nebo se vyhledávají, říkáte tomu takové párování, ale vyhledávají se rodiče vhodní pro dítě, které je aktuálně potřebné umístit. Tak tam to může nějakou dobu trvat. Někteří ze zkušenosti, co vidím, někteří čekají v řádu týdnů, někteří v řádu měsíců, někteří i třeba více let. A s tím výběrem děcka je to tak, že o tom rozhoduje nějaký, řeknu v uvozovkách, úředník, anebo je to po nějaké vzájemné dohodě? Přechodných pěstounů ten výběr tam není možný, tam myslím si, že akorát se tak nějak zohledňuje, když je ještě nezletilé dítě v rodině toho přechodného pěstouna, tak aby se přijímaly menší děti, než je to nejmladší dítě. A v zásadě se říká, že přechodní pěstouni by měli začít, když je nejmladšímu dítěti minimálně 8 let, aby rozumělo trošku i tomu přecházení do jiné rodiny, aby ho to samotného neznejišťovalo, že vlastně nějaké dítě bylo chvíli v rodině a odešlo. Že potřebujeme mu to jako také vysvětlovat trochu. Tak ty nemůžou si vybrat ani jako věk, ani etnicitu třeba, ani někdy definují jako třeba nějaké postižení, že jestli jsou schopni přijmout nebo ne. A myslím si, že můžou akorát si definovat, jestli sourozeneckou skupinu nebo jenom jedno dítě. U dlouhodobého pěstouna je to trošku volnější ve smyslu, že si můžou zvolit i tu věkovou kategorii nebo nějaký rozsah věkové kategorie. Určitě třeba jestli jedno dítě nebo 2, jestli nějaké zdravotní postižení by zvládly nebo ne, jestli třeba by zvládly dítě nějakého jiného původu, než jak třeba romského původu nebo i cizinci jsou v Čechách. Tak třeba i tak, ale třeba musím říct, že ještě taková ta skupina, zejména těch dětí se zdravotním postižením, možná přichází do těch pěstounských rodin neúplně tím klasickým výběrem, protože někdy i ten popis toho třeba zatížení toho dítěte na nějaké zprávě vypadá mnohem složitější, než je ve skutečnosti obraz toho dítěte. Takže někdy děti se zdravotním postižením přichází do rodin skrze třeba hostitelskou péči, skrze to, že třeba nějaká rodina je v kontaktu se zařízením, v ústavem, kde jsou děti a oni si ho třeba brávají domů a zjistí, že vlastně by zvládli ten jeho typ postižení, že to je třeba nějaká zraková vada nebo lehký mentální postižení a něco, co vlastně nebude tak zátěžové pro ně. A my vlastně hodně doufáme, aby se do náhradních rodin dostávaly i děti s nějakým zatížením zdravotním, případně větší sourozenecké skupiny. To jsou ty skupiny, které se dostávají mnohem hůře do náhradních rodin. A Adité je tady přes 10 let, dá se říct, že už začínáte druhou dekádu svojí existence. Od čeho tady Adité vlastně je? Ona ta pěstounská péče, když se zeptám laicky, nefunguje jen tak sama od sebe v těch náhradních rodinách. Musíte nějakým způsobem tomu asistovat, pomáhat, být jaksi takovým tím dozorovým okem, nebo jak to je? Asi všechno, co říkáte, tak proto ten zákon to nějakým způsobem ustanovil. Určitě funguje sama o sobě. Ty rodiny samozřejmě pečují jako samostatně a jsou soudem nějak určený jako kompetentní rodiny, takže by tam neměla být pochybnost, že to jako zvládnou nebo ne. Na druhou stranu to doprovázení je v rámci systému sociálně právní ochrany a ty doprovázející organizace mají pověření k tomu, takže je tam nějaký smysl té kontroly.
v podstatě laicky dítě, které dohleduje stát a nějak se o něj chce postarat, tak se taky dohlíží dál, jestli je o něj dobře postaráno. Tak říkám, že to doprovázení je vlastně sledování pěstounské péče, takže to nějak sledujeme, zároveň podporujeme, jsme tam oporou, jsme tam i v těch krizových situacích. Jo. Ta úroveň té péče je od nějaké podpory, porady o tom, jak pomoci tomu dítěti třeba s traumatem, až po nějaké zajištění třeba materiální, nebo to dítě je třeba talentované, potřebuje nějaký finanční příspěvek na sport, tak třeba pomáháme s nadačními příspěvky, vzdělávání pěstounů, odlehčovací pobyty pro děti. Je tam celá škála vlastně služeb, která pokrývá v podstatě nějak rámec, který původně stanovil zákon, že jsou to věci, na které mají pěstouni právo a v čem mají povinnosti. Střípky pěstounství. Není toho úplně málo, jak vás tak poslouchám. V každém případě by to chtělo nějaký happy end toho příběhu. Co se stane, když ta pěstounská péče dospěje až do chvíle, kdy to svěřené dítě nebo svěřené děti jsou plnoleté? To se pak jako vypustí do světa, jako to bývá třeba, jak to známe z dětského domova třeba. Pěstouni vlastně by měli právo na to, pěstounská péče je ukončená, to dítě vypustit. Ale tak, jak jsem říkala na začátku, že nám to začíná lidským příběhem rozhodnutí někomu pomůžu, tak to tím 18. rokem neskončí. Ty děti skutečně v těch rodinách zůstanou. Je to obrovská výhoda nebo bonus a krása těch pěstounských rodin, že vlastně to dítě tu rodinu má na pořád. A my v to doufáme, že to tak bude. Úplně nakonec se zeptám, domluvili jsme se na natáčení podcastů v rámci nějaké mediální podpory vašich aktivit a vaší činnosti, vaší služby. Co vy osobně od těch podcastů si slibujete? Má to být jenom jaksi větší osvěta pro to, aby třeba pěstounů přibývalo, nebo tam jsou i nějaké jiné motivy? Osvěta určitě, aby pěstounů přibývalo, protože jich pořád je nedostatek a myslím si, že to téma pořád bude potřeba nějak jako připomínat a zvedat, protože pěstouni taky končí nebo stárnou, že jo, a ne všichni nejsou na pořád. Ale je to možná i takové to dát občas některý ten střípek k tomu zamyšlení, i třeba lidem, které v tom systému už pracují, nebo těm, kteří vůbec o tom nic neví a jenom se s tím nějak potkali a chtěli by jenom se nad tím na chvilku zastavit a zamyslet, tak i tam může být inspirace. Říká vedoucí služby Adité pro náhradní rodiny pod Diakonií Západ Jiřina Ulmanová. Já děkuju za rozhovor. Já taky děkuji. Bylo to příjemné a doufám, že jsme spoustě lidem otevřeli hlavy, jak se říká. To by asi mělo být taky cílem tohle podcastu. To je určitě cílem. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Poslechněte si další díly na webu www.zapad.diakonie.cz nebo na Spotify, Apple Podcast a dalších platformách.